proud, bude chaos! Sakra! A je po závodě. Tak jste to zvládnul, pane. A na autě není ani škrábnutí. Uf, to se mi ulevilo. Jste fakt dobrý řidič. Má skoro 60 koní a jede slušnej 120. Takže co je třeba udělat? Ne, raději zemřu, než bych dopustil, aby k tomu došlo. Udělej to nejhorší, co můžeš. Neprojdete. A co policie? Já věděla, že nám jsou v patách. Ne, to nesmíš. Když provedeš něco horšího, jdeš za mříže? Na tohle seru! Co děláš, vožralo? Byl byste tak laskav a uhnul. Kudy to jedeš? Ne, tudy ne. Ach, úžasné. Světlo, dej mi sílu. Světlo mi dává sílu. Byl jsem blázen, že jsem uvěřil ve světlo. Ať tě světlo prokleje. Ty jsi to udělal! Vědomě! Co se tady motáš? Jak si přeješ? To nejsou dobré vyhlídky. Policie, policie! Padá nebe. Tohle není žádná přirozená bouře. Všichni se připravte! Pořád mi kape na hlavu. Na vině je déšť.